Protože má voda blahodárný účinek na celé naše tělo, ukážeme si, jak domácky vyrobit pryznicový lázně, vodoléčbu. Důležité je mít výřivý krok a hlavně čapí. Nacvičíme si na sucho. Jakmile už umíme dokonale, můžeme přejít přímo do 4 stejných laborů se studenou a vlažnou vodou. A čapým krokem, který už báječně umíme, přešlapujeme na jednotlivé. A teď čapým sednutím přejdeme na vrchní polovinu těla. Toto byla ukázka domácí vodoléčby. Zdravotní klaun.